Pražská mincovna uvádí mimořádnou pamětní ražbu k poctě Milady Horákové. Bojovnice za svobodu, doktorka Milada Horáková byla komunistickým režimem popravena v roce 1950. O medailonu vytvořeném k její poctě mluví jeho autor Michal Vitanovský. Byl to zároveň běžný sochařský úkol, ale v tomto případě byl zatížený tématem. Rozhodně to byla pro mě výzva a šlo o to, abych ji tedy dostal. Naštěstí bylo k dispozici dostatek fotodokumentace, takže jsem si prostudoval její fotografické portréty a pak už jsem jenom volil pohled, jestli to bude anfas, třístvědečný pohled nebo profil. Pokud bych šel jenom takzvaně po podobě, to znamená po povrchu té portrétované tváře, tak bych rozhodně k dobrému výsledku nedošel a v tomto případě by to byla úplná prohra. Tam jsem se pokusil rozvinout právě ten zmíněný životní příběh a nakonec jsem k tomu zvolil dvě symbolické zdi dvou totalit, mezi které životní osud Miladu Horákovou přivedl. Ty zmíněné zdi nesou v náznaku symboly dvou totalit. Levo je to Horákový kříž a vpravo je to pěticí pár hvězda. Mezi nimi zůstává úzký vertikální prostor, kde je lidská figura záměrně drobná proti masivu těch zdí. A tím jsem se pokusil vyjádřit nepoměr mezi odporem člověka vůči těmto silám, které ho přesahují. Spodní část formátu reverzu medaile nese text jdu s hlavou styčenou. To jsem použil část jedné věty z dopisu na rozloučenou, který Milada Horáková před svou smrtí napsala. Medailon Milada Horáková se razí ve dvou provedeních z ryzího zlata a ve třech stříbrných variantách. Edice je limitována.